Vítejte u této krátké meditace, kterou můžete cvičit před spaním. V případě potřeby si dejte pauzu a ujistěte se, že jste udělali vše potřebné, abyste byli připraveni po meditaci usnout. A jakmile budete připraveni, vraťte se zpět. Můžete meditovat v posteli nebo v sedě, v pohodlném křesle, jak vám to vyhovuje. Tak či onak, jen na chvíli nechte své tělo pěkně v pohodlí, aby se vaše páteř napřímila, ramena se propadla dolů, abyste nechali ruce spočnout v klíně, s dlaněmi směřujícími dolů. A až budete připraveni, pomalu zavřete oči. Nalaďte své vědomí na svůj dech. Při každém nádechu vnímejte pocit rozpínání a při každém výdechu pocit uvolnění. Opravdu si dovolte vnímat pocity, které jsou spojeny s vaším dechem. Jestliže myšlenky přicházejí a odcházejí, je to v pořádku. Neodsuzujte je. Místo toho se prostě vraťte k dechu a soustřeďte se na slova, která slyšíte. Když cítíte, jak se noříte hlouběji do svého dechu, dovolte si přemýšlet o tom, co jste dnes udělali. Čeho si vážíte? Příliš často na konci dne přemýšlíme o tom, co zůstalo nedokončeno. Ale právě teď se záměrně soustřeďte na to, co jste udělali. Za co jste vděční? Může to být cokoliv, od čištění zubů až po nějaký velký úspěch. Udělejte si teď chvilku času a pociťujte vděčnost sami k sobě. Když přemýšlíte o všem, co jste dnes udělali, řekněte si nahlas nebo v duchu, že dnešek končí a vám se opravdu vydařil. Zhluboka se nadechněte. Břicho a plíce se úplně roztáhnou. Zadržte dech na několik sekund a až budete připraveni, pomalu vydechněte. Teď si dovolte stanovit záměr pro klidný spánek. V duchu přivítejte nejkrásnější a nejklidnější spánek. Nalaďte se na chvíle, kdy jste měli krásný klidný spánek. Vzpomeňte si, jaký je to pocit. Pomalu dýchejte 4 vteřiny nádech, 3 vteřiny zadržte dech a 6 vteřin vydechujte. Pojďme to zkusit společně. Nádech 2, 3, 4. Zadržet 2, 3 a výdech 2, 3, 4, 5, 6. Pokračujte v tomto tempu dál. A kdykoliv budete připraveni, pomalu přeneste své vědomí zpět do místnosti kolem sebe. Pokud tedy nejste v posteli, v takovém případě můžete mít zavřené oči a usnout. Tak jako tak si dopřejte krásný odpočinek.
Tato meditace je jedna z meditací, kterou najdete v naší aplikaci mindly.cz. Tato aplikace je zcela zdarma. Nechám vám odkaz v popisku tohoto videa.